Ke Gazdovi. Znovu Marcinko. Dobře, teď vykombinovaná situace od Komety. A brněnští nakonec nebudou mít přesilovku, protože vedou 1-0. Rozhodčí sice měl zvednutou pravici, ale Jakub Kos. Ještě jednou se podívejme na celou situaci. Kos byl úplně sám na pravém kruhu. Bude tato přesilovka trvat. Grieger opět úspěšný. Kangasniemi předává Rachunkovi. Hned za branku na Griegera. Znovu David Grieger do přebrankového prostoru a je to 1-1. Tak to příliš dlouho netrvalo, 12 vteřin stačilo Karlovarským na to, aby proměnili dvojnásobnou přesilovku a střelcem branky je Ondřej Procházka. Gól v extralize. Procházka byl velmi ohrožujícího. Jiskra předává Procházkovi střela a dorážka ještě v podání Karlových Varů. Dlouhá využitá přesilovka, David Grieger otáčí vývoj utkání. Ale teď je tu otázka, stihl to v limitu? Ne úplně. V dobré pozici bylo to poté střelání se zapisovateli. A branka platí, takže David Grieger to stihl v časovém. Znovu Grieger, na levém kruhu Jiskra. Stříteský, ale pouze k Fleckovi a ten teď zaútočí při vlastním oslabení. Další nájezd Flecka proti Frodlovi a tentokrát je Jakub Fleck úspěšný. Při vlastním oslabení střílí Jakub Fleck vyrovnávající gól. Stříteský si předkopl kotouč, ovšem bylo to pouze. Jiskra s Redlichem doplňují Bartejse. A teď si Jiskra najíždí do zajímavé pozice a rozhoduje zápas. Dovedl alespoň v bodu. Ale sledujte Jiskru, jak po přihrávce si ideálně najel na levý kruh a propálil Kavana na bližší tyč. Velmi dobrá práce. V podání 22letého útočníka karlovarského rodáka, který rozhodl o tom,